ten první top spin, zkuste si trošku víc oproti tomu, když hráte třeba do kontru, zkuste si víc pomoct tělem a více se zapřít jakoby do nohy. Práváci do pravé, leváci do levé. Jo, a vy to hrajete hodně jakoby kontr. Správně forehand top spin byste měli se zapírat do, já to budu zase ukazovat jako levák. Já jako levák do levé nohy a třeba Číňani, všechny ty malé děti, nebo už od mala učí, že když na to stojí, tak ta špička mojí levé nohy není jakoby dopředu, ale vždycky je trošku takhle. Oni všichni, když si pustíte jakékoliv video, tak oni všichni stojí takhle. Jo? A je to proto, že člověk se lépe vytočí tím trupem. Jo? Ale to je jenom taková, jako vy to nemusíte tak hrát, to je jenom taková zajímavost. Jo? Druhá věc je, že vždycky u toho prvního top spinu oni se zapřou, že ze stehna a lítka mají takhle pravý úhel. Jo? Úplně se takhle zapřou. A vytočí, dají pálku, já jako levák si za levou nohu, trefí míček před sebou a potom už nejde celá ruka, tak se to špatně roztáčí. Trefí balonek a jenom tím předloktím to takhle zrychlí, roztočí a takhle takový jdou hlavy. Jo? Komu jsem to? Petrovi jsem to ukazoval na videu. Jo, ty jsi to viděl, přesně jak to je. Jo, když to někdo třeba budete chtít vidět, tak já vám to na YouTube pustím, zpomalím to. Jo, je to fakt jako zajímavé a všichni, jak si vyberete z prvních 20 Číňanů, kohokoliv, ten, stejný, ten hlavní princip mají všichni stejný. Jo, tak pak hrajte to, takový, napřáhněte se, vytočte se, nestůjte na to takhle. Jo, trošku se vytočte těma ramenama, trefte to a hodně pojďte nahoru. Tím prvním míčkem nemusíte vůbec tlačit. Jo, tak pojďte, půjdeme na to.
soustředění v Číně a tam je třeba, jak oni třeba dávají čop a náraz. Jo? Že třeba oni ti Číňani švihnou stejně rukou, ale oni to jenom trefí jinde na palce a je to rozdíl. Jo? Třeba oni když trefují, hrajou čop, tam se prostě napřáhnou, že jo? Přejedou ten balon a když hrajou čop, tak to trefují tady, tu pálku. A když hrajou náraz, tak to trefují spodem pálky. A já jsem to potom v té době jako trénoval, naučil jsem se to, teď už jsem to zapomněl, teď už to moc neumím trefit na té pálce. Jo, ale fakt to je rozdíl, že když jsem švihnul a trefil to tady, tak to míčku skoro nic nebylo. A když jsem stejně švihnul rukou a trefil jsem to tím vrchem, tak tam byl čop. Jo, je to takový úplně jako detail prostě, ale... Tohle umím, ale to neplánovaný. No. Takže to funguje. No, takže to funguje. Jo, to je on takový... Mě napadlo, takový detail, taková maličkost. O, že fakt, když chcete čop takým vrchem a náraz stejně, když vyhnou a trefí to tím spodem tady, tak ten míček jakoby tolik se neroztočí tu pálku. No tak, žumpa. Začneme, zůstaňte tak, jak jste na těch stolech. A královský stůl bude stůl číslo 3. A jde se tam odtud, ne? A jde se takhle, 4, 5, takhle. A do žumpy na jedničku. Takže zase jdeme tamhle. Kdo není tamhle, je srapil. Takže královský stůl, trojka a takhle se jde do žumpy, až se zatáčí do žumpy na robota. No, na žumpy je robota. Robot je nastavený na porentovský, kdo trénuje vůbec žumpy, trénuje porentovský. A když ho porazí, tak jde. Tak, když ho porazí. Tak jde, zase hrajeme.